Jaké jsou? To je Ivoš. Na chodbě. Kafe. Do pí... To už jsem jako taky nemá žádný kamarády. Dnešní díl je totiž společný. Aby se dělala vysoká škola, je lepší než nějaký blbej motor. Chceš říct, že chceš jít střední průmyslové školy v Panský ulici na režiséra? Já, když mluvíte, tak byste měl mluvit do toho asi. Se tady ještě něco naučíš. A tímto se s vámi loučí váš milovaný moderátor Tomáš Petřík.